Když se podíváme na ten obsah, tak já jsem jakoby to zaměřil na pět těch témat. Jo? A oni se vlastně týkají toho, jak se chudoba měří, protože z toho vznikají ty mytologie, že třeba neexistuje, nebo že třeba roste, jo? Ačkoliv neroste, nebo že klesá, ačkoliv neklesá. To hodně vychází jakoby z těch měření. Proč je v Česku je chudoba skrytá? Trošku, jak říkala Andrea, má takové podoby, jako není samozřejmě extrémní, jako někde v Rumunsku, ale tím pádem jako uniká z toho našeho radaru, když zároveň se k tomu přidá nějaký jednoduchý čísla. Potom jako ta druhá část, která se týká té tý mobility, tak samozřejmě jeden jako narativ o chudobě, že nevadí, když se z ní můžete dostat, když existuje ta mobilita, když existuje šance se z ní dostat. A já ukážu, že v Česku, jakoby, přestože máme veřejné služby, tak to vzdělávání úplně nefunguje, takže byste se z ní mohl dostat, když se v ní narodíte. A třetí, vlastně jakoby příběh o chudobě, že se týká jenom ekonomického rozměru a že můžete být jako chudej, ale samozřejmě všechny ostatní kapitály nebo všechny ostatní jako dovednosti mít, to je jako i ten iluze té vznešené chudoby. Já bych chtěl ukázat, jako, že se vážou ekonomické aspekty chudoby a různý další neekonomické rozměry chudoby. Jedna věc, na kterou upozorňoval už jako sociologa jako Pierre Bourdieu a podobně. Z čehož potom možná potom vychází to, o čem bude částečně mluvit Irena Rajfová, o zobrazování té chudoby a vytahování těch jakoby, neekonomických aspektů jejich v tom zobrazování. Tak když začneme tím měřením, můžeme dál klidně přesunout se o slide. A klidně dál, ať vidíme ten graf, tak existuje jako víc způsobů, jak měřit chudobu a dají se rozlišit podle dvou os, jestli jakoby ten ukazatel je objektivní nebo subjektivní. To znamená, že subjektivně, že se někdo cítí chudý nebo jakoby má problémy víc s příjmem, deklaruje, a objektivně, že má nějaký příjem, který my jakoby definujeme třeba jako že je pod nějakou hranicí a podobně. A potom jakoby ten rozměr absolutní a relativní. Jo? Tak absolutně, že máte méně než 2 dolary na den, to je taková ta zajímavá metrika, na jejíž základě jako Hans Rosling vystavil podle mě takový jakoby, trošku fiktivní příběh o naprostém fenomenálním úspěchu v redukci globální chudoby, o kterém se můžeme potom pobavit taky. A druhý ten se chudoba relativní. A to je ten nejčastější ukazatel, který se každý půl rok promítne v českých médiích, že chudobou v Česku trpí 9% lidí, nebo 10, 9,5, jak to osciluje. A většinou takové doprovození těch informací, že to je nejméně v České republice. Nejméně v Evropské unii. V České republice je to nejméně, ale je to zároveň nejméně v Evropské unii. Jo. Konkuruje nám, já nevím, Norsko a podobně. Jako. Nebo Dánsko, možná Island, nevím. Ale jsme na tom jako prostě nejlíp podle toho narrativu, protože v chudobě je jenom 9 až 10% lidí. A teďka, když se koukneme dál, tak se můžeme kouknout, jak je ten ukazatel konstruovaný a v čem je tak zavádějící. Jo, ten ukazatel se konstruuje tak, že vezmete mediánový příjmy, to znamená střední příjem domácností v té dané zemi, přepočítáte ho na velikosti domácnosti, na takzvané spotřební jednotky, jo, takže spotřební jednotka, první člověk má 1 bod, druhý člověk 0,5 bodů, dítě má 0,3 a podobně. Jo, a spočítáte jakoby mediánový příjem, polovina lidí má nad ten příjem, polovina pod ním. A z toho mediánového příjmu děláte 60% a řeknete, že chudí jsou lidi, kteří mají pod těch 60%. Jo. Jaký to má úskalí? Tak první úskalí ukazuje tenhle ten graf. To první úskalí je, že samozřejmě, když to děláte z těch národních příjmů, tak ta hladina té chudoby je v každé zemi úplně jiná. Jo? Takže tenhle ten graf ukazuje hranici té příjmové chudoby a to v přepočtu na paritu kupní síly. To znamená jako na to, co si v té zemi koupíte. Jo? Takže jakoby je to úplně srovnatelná hladina přepočtená na ceny v těch zemích, aby byla srovnatelná. A vidíte, že to Česko je někde prostě jakoby tak ve spodní třetině, že má tu hladinu chudoby hodně nízko. Má ji srovnatelně nízko jako Polsko, Portugalsko, Estonsko, Litva a podobně, jakoby většina těch postkomunistických zemí a ty nejchudší země západní Evropy. A když se koukneme ten nalevo, tak země jako Lucembursko, Norsko, Rakousko, Německo mají tu hladinu chudoby 1,5 násobně až dvojnásobně vyšší než my. Jo? To je absolutní hodnota. A co z toho vyplývá? Samozřejmě, když máte tu hladinu té chudoby vejš, jako, tak pod ní spadne víc lidí, který mají reálně vyšší úroveň výrazně, ale jako spadnou pod ní. To znamená, že ten lucemburský chudej je tak na úrovni českého středně příjmového člověka, jako by reálně ve své životní úrovni. Takže tohle
Tento ukazatel vlastně jako nemá z mezinárodního hlediska vůbec žádný smysl, jo, srovnávat. Měl by tak smysl, kdybychom se srovnávali třeba jenom s tím Slovinskem, Španělskem, Estonskem, Polskem, Portugalskem, který má jako reálně tu hladinu chudoby zhruba stejně vysokou jako my. Tak tam to má smysl prostě, jo, z hlediska nějaký životní úrovně a reální chudoby prostě. Jinak to smysl nemá. Paradox tohoto ukazatele se dá prostě ukázat na tom, já mám takovou jakoby otázku pro posluchače někdy, jestli si myslí, že v komunistickém Československu v 80. letech třeba byla tam ta příjmová chudoba menší nebo větší než, než dneska, tak jako odpověď je, že byla menší, jo, protože vlastně těch 60% toho mediánu bylo tak nízko, že už jenom málo lidí bylo pod něj. A jako Prákosník a další lidi to odhadují nějaký 3%, pokud jo, bylo příjmově chudých. Úplně jako jako nejmí chudoby je v zemi, kde nemá nikdo nic prostě, z hlediska tohoto ukazatele. Jo. Takže to je paradox tohoto ukazatele a má jako další paradoxy. Jo. Prostě, když bude Česká republika bohatnout, jo, tak se bude zvyšovat ten mediánový příjem, napadá pod to, kdyby se zvyšovaly mzdy, napadá pod to, napadá to chudší lidi na dávkách, část důchodců proto napadá a vlastně její životní úroveň může být i lepší, ale protože jsme bohatli, tak prostě bude mít víc příjmových chudoby. Jo. Vyplývá z toho paradox, že Jan Keller jednou řekl, když se to posunulo o 0,4% bodu tohle ukazatel, tak řekl, že do chudoby propadlo okresní město. Tak to je taky samozřejmě naprostý nesmysl, protože posun toho ukazatele nic neznamená. Jo? Naprosto. Naopak to mohlo být tím, že se zvýšily mediánové příjmy v Česku a vlastně jsme zbohatli a tím si vytvořili dojem, že máme víc relativní chudoby. Jo? Takže tohle je velmi nešťastný ukazatel, který je v médiích hodně zneužívaný. Vidíte články, že švýcarský důchodci jsou chudší než český důchodci. Kdo byl ve Švýcarsku, tak naprosto ví, že to je nesmysl. Že? Další jakoby úskalí toho ukazatele je, že zohledňuje jenom příjmy. Že když máte třeba nízký daně v zemi nebo nízký odvody na důchody, naspoříte si v nějakých fondech prostě a potom máte úspory, tak vypadáte jako chudý člověk, protože do těch ukazatelů doje jenom pravidelný příjem z nějakého pravidelného většinou státního penzijního schématu. Takže tohle ukazatel jako velmi nešťastný a je na něm postaveno hodně mytologií. Včetně toho, že třeba některé strany si ho dávaly do kampaní v roce 2013, aby ukázaly, že potom jejich vládnutí vlastně žádná chudoba v Česku není. Jako jo. Takže vy tam vidíte, jak ten ukazatel vlastně zpětně konstruuje tu sociální politiku a ovlivňuje prostě postoj těch stran k tomu jako k restriktivnosti dávek a podobně. Jako. Takže trošku to připomíná nějakou kvantovou fyziku poloviny 20. století, kde to jako měření ovlivňuje tu realitu, tak jako v té sociologii to platíte naprosto doslova. A tenhle ukazatel, kdyby se byl nějaký jako přehlídka nejhorší ukazatelů, tak se vyhraje. Tak můžeme dát, teďka jsem na tom strávil hodně času, tak budu trošku rychleji. Další ukazatel je absolutní a to je materiální deprivace. Máme jenom asi 3% domácností, které jako trpí jako velkou materiální deprivací, že si nemůžou dovolit hodně z těch měřených reálných věcí. Zase ukážu, jako v čem je ten ukazatel nešťastný. Je nešťastný v tom, že všechny tyhle ukazatele vycházejí z nějakých výběrových šetření, jo? Že se zeptá statistický úřad třeba 5000 domácností a 3% z nich splňují tohle ty věci. Jo? Ale on samozřejmě se neptá bezdomovců, on se neptá lidí v azylovém domě, tam se vůbec nechodí jakoby, v těch výzkumech. Moc se neptá, jako, neptá se na ubytovnách, nechodí moc do sociálně vyloučených oblastí, takže jakoby, podceňuje tu realitu, ty extrémní chudoby minimálně o 3% bude ty výzkumy. Jo? Tak to vlastně ty lidi, o kterých budeme mluvit možná moje nebo další řečnice, tak vlastně v těch výzkumech vůbec nejsou. Takže nevěřte tomu, že ty čísla jsou nějak jako vytesané do kamera. To je stejný jako volební průzkumy, v podstatě akorát trošku přesnější a lepší. Když jdeme dál, tak se ukazuje jedna ze struktur té, můžeme další slide, struktur té české chudoby je to, že my teda máme jako relativně málo lidí, kteří trpí tu těžkou chudobou. Jo, možná je to třeba 6%, 5%, když dopočítáme ty lidi, kteří nejsou zasažený těmi výzkumy. A máme relativně dost lidí, kteří jako jsou u té chudobě relativně blízko na dohled. Jo. V roce 2017 28% domácností si nemohlo dovolit nenadále výdaj 10-11 tisíc korun. To se trošku zlepšuje v čase, nebo výrazně zlepšuje, ale pořád třeba mezi samoživitelkama je to kolem 60%, samostatně žijící důchodci jsou tím hodně postižení, velké rodiny. Takže to je taková ta věc, která jako když potom přijde nějaký výpadek příjmu, nebo když prostě uděláte chybu a dostanete menší exekuci nebo menší jako nějaký problém, tak se vám
poruchá pračka, tak jste jako velmi zranitelné. A problém české politiky je to, že my ty lidi srážíme ke dnu hrozně. Jo? Jako mimo jiný tím, že hrozně daníme málo vydělávající práce. My bereme člověku s minimálním mzdou 37% z jeho nákladu práce. V Německu to je 26%. Jo? Když nemáte děti a nemáte jako další slevy, tak to je takový rozdíl obrovský. Takže my posíláme i ty chudí lidi daněním do chudoby. Bohužel ani ta reforma současná z pera Andreje Babiše a ODS na tom moc nezmění. Teda. Takže máme hodně lidí na dohled v chudobě a hodně i těch pracujících. Jo? To potom souvisí s nějakým negativním sentimentem a jejich zranitelností. A když půjdeme dál, tak tam mám další takovou partikulární věc, zdánlivě, která je velmi důležitá. Daniel Minich jednou označil inflaci za skrytou zlodějku v domácnosti chudých lidí. A na tom dalším slajdu teda si můžeme ukázat, jakou strukturu má inflace v České republice. My jsme hodně jako často slyšeli, že inflace v Česku je nízká, a to je pravda. Hodně se to říkalo v době třeba té ekonomické krize, že je dobrý, že byla na to nízká inflace. Ale jako její problém je v tom, že tu inflaci už od roku 2005, a platí to i v posledním roce, v tom covidu, táhnou takzvaný povinný mandatorní výdaj domácností. Jo. To jsou věci, které si nemůžete odpustit. A jsou to věci, za které dávají výrazně větší část svého rozpočtu chudší lidi. A patří tam potraviny, patří tam bydlení, někdo tam zařazuje výdaje na zdraví, proto to platí taky. A tyhle ty věci v Česku, to procento, který vidíte, to je jako by okolik narostly jejich ceny od roku 2005. To modrý je, že Česká republika, to šedý je Evropská unie jako celek. Tak vidíte, že ta inflace celá česká v tom prvním řádku, že byla v podstatě normální, ale že ty potraviny, bydlení rostly výrazně rychleji než v Evropě. Jo. A to samý platí pro výdaje v oblasti zdraví. A když jako za tyhle ty věci máte větší část rozpočtu, za ně dáváte, tak samozřejmě tam ten typ inflace vás víc poškozuje. A jaký to má důsledek? Jeden z těch důsledků ukazuje další slide, že jako neviditelně rostou nerovnosti. Tenhle ten slide ukazuje, jaký je poměr v příjmech mezi desetinou nejbohatších a desetinou nejchudších domácností. Jo. A ta modrá křivka, to jsou čistý příjmy, takže vidíte, že v roce 2005 nalevo měly ta desetina nejbohatších asi čtyřikrát tolik větší příjmy než ta desetina nejchudších. To jako je docela malá nerovnost oproti třeba Americe a podobně. Další problém je, že to nezahrnuje, jak jsem říkal, ty bezdomovce, ty nejchudší, a nezahrnuje to ani ty expaty prostě v Praze žijící, kteří jsou bohatí a podobně, takže to jakoby snižuje ty reální nerovnosti, ten výzkum. Ale vidíte, jako, že to relativně málo rostlo, ty nerovnosti v čase, jo, když jdu doprava, že to jako vyrostlo na 4,5 třeba v roce 2013. Jo, a tam nemám tu křivku protaženou dál, protože zkoumám tady v tom případě jakoby období kolem té ekonomické krize. Takže vlastně jako z toho jsme si často říkali, že v Česku nerostou ty nerovnosti. Ale problém je, že oni rostou, když je nepočítáme jako z čistých příjmů, ale z příjmů, které vám zbydou, když zaplatíte úplně nutné věci na živobytí. Jo, takže ta červená křivka ukazuje čistý příjmy po tom, co od nich odečteme nutný existenční výdaje na bydlení, potraviny a zdraví. To počítáme jako výdaje, který na tyhle věci má pětina nejchudších lidí v České republice. Pod to moc nemůžete jít, prostě v tom bydlení, zdraví a potravinách. A když tomto odečtete, tak zjistíte, že to za ty nerovnosti jsou tam výrazně vyšší logicky, ale tak jako rychleji zrostou. Protože tam ta částka těch povinných výdajů se zvětšovala a vlastně užírala víc těch příjmů mezi těma chudými lidmi. Takže jako neviditelný nárůst nerovností, o kterém se jako moc nemluvilo, tak podle mě hodně způsobil takový negativní sentiment kolem roku 2011-2013, kdy se na to ty lidi stěžovali a politici pravicoví jim říkali, že prostě jako jsou stěžovačný národ, jo, a že inflace neroste a to jde. Jako. Ale ono jako by měli pravdu ty lidi prostě, jo. Akorát se musíte podívat dál, než je ten první ukazatel. Tak to je jako o těch příjmech a o tom, jak to není tak triviální problém, ty příjmy. Druhá, když pojeme dál, jako ten druhý příběh, o kterém já jsem mluvil, je ta mobilita. Že jako by nerovnosti by asi nebyly takový problém, kdyby platilo to, že máte všichni rovné šance dosáhnout úspěchu. Nebo aspoň zhruba tak rovný. Jo. A člověk by jako řekl, že v Česku by to mělo platit, protože máme školství zdarma, že jo? Takže asi jako je to lepší než v Americe, což je pravda. Mobilita v Americe je naprosto tristní, ale je to jako vlastně dobrý, stejně jako třeba ve Skandinávii nebo v nějakých zemích, jako v Estonsku nebo jako v Polsku aspoň. A to ukazuje pohled na nerovnosti v českém vzdělávání.
který, když se koukneme dál, jsou bohužel jako relativně velký. A nemyslím tím ani nerovnosti ve smyslu, jako, že ty děti mají různý výsledky, to je asi normální, ale to, nakolik tyhle ty výsledky jsou podmíněny tím, kde se narodí, v jaké rodině, jak je ta rodina bohatá, jak je vzdělaná a v jakém regionu se narodí. Jako je logický, že děti ze méně vzdělaných a chudších rodin mají horší výsledky. To platí prostě jako všude na světě, ale to, nakolik tohle to platí, se velmi liší v těch zemích. Jo. Tyhle ty čáry ukazují, na ose X je socioekonomický status rodin, to je vzdělání, jak jsou bohatý a podobně, na ose Y je čtenářská gramotnost. A čím jakoby prudší je ta křivka, tím větší je ta závislost. A vidíte, že ta červená křivka je výrazně prudší, ta česká, než ty křivky nad tím, což je Estonsko a Polsko. A to znamená, že v Česku ten výsledek, a to je zdat PISA, čtenářská gramotnost na konci základní školy, výrazně víc než v Polsku a v Estonsku závisí na tom, jestli jste prostě z dobře situovaný nebo hůř situovaný rodiny. A co je zajímavé, je, že když se o tomto mluví, tak řada lidí vám řekne takový narrativ, jakože to jako vlastně není špatně, že my máme zase ty elitní jakoby výsledky na těch gymnáziích, víceletých a podobně, jako jo, že vlastně tu společnost táhne ta elita. No jo, jenže prostě on je problém, že když se podívá na tu křivku, tak ty děti z těch hodně dobře situovaných rodin, to je napravo v tom grafu, tak oni mají jako výsledky sotva tak dobrý jako v tom Polsku a Estonsku. Jenom prostě ty děti z těch méně vzdělaných a chudších rodin zaostávají výrazně proti tomu Estonsku a Polsku. Naschvál jsem tam dal Estonsko a Polsko, aby jsme se pořád neoháněli tím Finskem, no. Abych ukázal, že i v tom postkomunistickém světě prostě jsou velký rozdíly. A v Estonsku jsou třeba daný, kromě toho, že to je menší země, tak tím, že se mnohem víc zaměřují na předškolní výchovu a podobně. Naopak na Slovensku je to úplně stejné jako u nás, akorát jsou tam prostě všichni ještě o trošku horší jakoby v těch výsledcích na konci těch základek. Jo. Takže není to nějaká antropologická nebo sociální konstanta, ta neúspěšnost. Jo? Jde s tím hodně dobře pracovat a my s tím prostě moc dobře pracujeme. Patříme mezi nejhorší země v OECD, v té závislosti a v té nerovnosti, v těch výsledcích a v tom, jak je determinovaná tím sociálním statusem rodičů. Jo? Čím to je? Má to jakoby hodně důvodů, ale další slide ukazuje jeden z těch důvodů. Ten ukazuje nerovnost mezi školami v České republice a jejich kvalitou. Tyhle ty grafy ukazují, vlastně mají stejnou logiku. Jo? Na ose X je socioekonomický status těch škol, což je průměrný sociální status žáků na té škole. A na ose Y, na té svislí, je výsledek, tentokrát je matematika, ale bylo by to stejné, kdyby to byla čtenářská gramotnost. Jo? A co to ukazuje? Ukazuje to, že v Česku za teda jakoby je ten sklon ty křivky zase prudší. To znamená, že v Česku výsledek škol závisí hrozně na tom, v jakém sociálním prostředí pracují a jaký jakoby, typy rodin tam mají, tam chodí děti a podobně. Takže jakoby, máme školy, kde jsou hodně sociálně jako na tom dobře, mají dobré výsledky a školy, které jsou na tom sociálně hodně špatně, mají špatné výsledky prostě. Když kouknete na to Estonsko, Finsko, ale i Polsko, tak ten sklon je mnohem menší. To znamená, že i ty školy, které pracují jako v horším prostředí, tak mají vlastně výrazně lepší úspěšnost. Jo? Jako je tam mnohem menší závislost na tom sociálním prostředí v té škole. Co se taky ukazuje, že jakoby třeba v tom Finsku, Estonsku, v Polsku do jisté míry, tam úplně ne, ale hlavně v Estonsku a ve Finsku, je jakoby jeden klaster škol vlastně. Všechny mají, ale v tom Estonsku v podstatě, a v tom Polsku v podstatě taky, jo. Když se kouknete na rozsah těch výsledků na té ose Y, tak ve všech těch třech zemích, oni se pohybují mezi nějakými 450 až 600 bodama v té PISA, takovým standardním výsledky. Jo. U nás prostě se pohybuje, to je úplně spektrum škol od 400 do 650 bodů. Existují tady jako prostě úplně odlišní vzdělávací světy. Jo. To když, jako jestli někdo cestujete po České republice, tak to vidíte, že ty školy jsou naprosto jiný prostě. A když se narodíte v kraji, kde to prostě zrovna mají nedostatek učitelů, školních psychologů, je tam hrozně exekucí, tak když jste z té střední třídy, tak vás to hrozně poškodí, nebo z nějaký nižší střední. Jo. Takže my máme hrozně odlišní vzdělávací světy. A bohužel prostě se ukazuje z našich analýz, že my ani nedáváme těm školám, který pracují v horším prostředí, víc peněz, aby si mohli zaplatit ty učitele a ty školní psychologi. Jo. My prostě tam jako neexistuje jakýkoliv opatření v českém školství, který by tam ty problémy jako efektivně adresoval. Takže bohužel jako nefunguje úplně rovnost šancí. Když se narodíte v rodině, která bydlí ve špatném kraji a navíc jako máte z pohledu toho dítěte smůlu, že se narodíte v rodině, která je chudší, tak máte méně vzdělaná, tak máte výrazně menší šance než stejný člověk, který se narodí v nějakých jiných zemích, který já jako tady ukazuju.
Tak čím to je daný? Já jsem mluvil o tom financování a podobně, a další slide ukazuje, že jeden z těch důvodů, kromě toho, že hrozně brzo oddělujeme děti na ty lepší a horší školy, že prostě oddělujeme děti v 11 letech a tam hodně závisí na aspiracích rodičů a potom je to jakoby, já chápu jakoby ty rodiče a z jejich hlediska to je racionální věc, ale má to jako velmi negativní důsledky na zbytek těch škol a vlastně jako stát by měl regulovat a hlídat tu kvalitu pro všechny, si myslím, ve veřejné službě, kterou platíme z vlastní daní. No. Tak to jako je jeden problém. Ale druhý problém jsou vlastně regionální nerovnosti. My na to, jak jsme malá země, tak máme prostě velké regionální nerovnosti, které nejsou jenom v příjmech, ale jsou třeba v tom, kolik je rodičů v exekuci. To je ta mapa vlevo dole. To je jako, vy víte asi, že je nějakých 720 tisíc lidí v exekuci v České republice, a to činí asi 8 nebo 9% dospělé populace. Ale většina těch lidí, kteří jsou v exekuci, je mezi 30 a 60 lety. To je ta generace jako rodičů dětí na základní škole. A v některých obcích a s rozšířenou působností, takzvaných ORP, je v exekuci kolem 35% rodičů dětí na základní škole. To je to Karlovarsko, Ústecko. To je naprosto jakoby tristní, destruktivní situace na té rodiny, který ztrácejí, že rozvádějí se, měnějí bydlení, měnějí školy a to dále. A zdaleka se to netýká jenom těch vyloučených Romů, prostě, který tvoří, dejme tomu, jakoby do 10% stavní populace. Takže jakoby to prorůstá s celou nižší střední třídou těch regionů a jako ničí to vzdělávání, jo? Protože se ukazuje, když vidíte ty mapy, které jsou třeba nad tím, jo? Ten podíl předčasně ukončených školní docházky, tak se ukazuje, že do jisté míry jsou to podobné části republiky. To je jako pro někoho docela šokující, že v desetině České republiky, v desetině těch ORP, je více než 10% dětí, které nedokončí 9 tříd základní školy. To prostě v některých zemích, v některých částech, jako je Praha, to je kolem 1-2%, který nedokončí 9 tříd. Prostě, že propadnou a nedostanou se ani do 9. třídy a ukončí vzdělávání. V některých prostě částech je to třeba 15%, ale v desetině republiky je to více než desetina dětí. A když se koukneme dál, tak na čem to závisí regionálně? Další slide. Závisí to, tady na ose X je podíl, na tom levém grafu na ose X je podíl neprospívajících žáků, po případě tam můžeme dát podíl lidí, kteří mají velký absence, no podíl předčasných odchodů, a na ose X je podíl rodičů v exekuci. A třeba jakoby ten podíl rodičů v exekuci regionální vysvětluje okolo 50% rozptylu regionálního ty školní neúspěšnosti v tom vzdělávání, v tom neprospívání, v tom propadání. Takže není to úplně jakoby kauzální, že se dostanete do exekuce a všichni propadne, to samozřejmě ne, ale prostě vytváří to prostředí, je jakoby strašná nestabilita rodin na to se vážou další věci. Jo. Nikdo tam nechce prostě z těch učitelů zůstat, je to velmi těžký. Je tam nedostatek učitelů. V Karlovarském kraji prostě 50% hodin na druhém stupni učí učitelé bez aprobace, což je třeba dvojnásobek než v nějakých jiných regionech. Jo. Takže jako na to se naváže prostě spousta věcí, na tu sociální znevýhodnění v té oblasti. A my prostě neděláme nic, aby jsme to změnili. Jo. Ani v tom školství, my jim nedáváme víc peněz, a ani jakoby my neumožníme v podstatě jít do oddlužení, který je v Česku jako extrémně přístupný. Takže provázanost těch jakoby sociálních problémů a vzdělávacích je velmi vysoká a vede k zabetonování situace v těch krajích, takže dostat se z té chudoby přes vzdělávání, když se narodíte v těch krajích, není úplně jednoduchý, jo, protože vy taky žijete v prostředí, kde jsou nízké aspirace, kde kolem sebe nevidíte žádný úspěch, jo, takže to jako je velmi problémový. Ale půjdeme dál, protože už budu muset končit, tak ukážu poslední dva slajdy. Ty se týkají toho třetího příběhu o tom, že ta chudoba je jenom materiální, tak ona jako není. My jsme udělali takový výzkum před rokem pro Český rozhlas, možná jste ho viděli, Rozdělení svobodou, který se zabýval sociálním, ekonomickým, kulturním, lidským kapitálem. A ten další slide ukazuje, když se na něj koukneme, jaký je rozdělení těch kapitálů mezi mladými lidmi do 45 let, to ještě mladí, vyrůstali nebo studovali po revoluci ty lidi. Tak jaký je rozdělení kapitálu podle toho, jakou školu vystudovali, jo? Tak asi nepřekvapí, že ty lidi, to vidíte tady nalevo v tom třetím sloupci, že lidi, kteří vystudovali vysokou školu, ty mladí, tak ve 41% patří mezi pětinu nejbohatších lidí nebo nejvíc příjmových lidí
v České republice. Takže jako velká závislost toho příjmu ekonomického kapitálu na tom, co vystudujete. To by bylo v pohodě samozřejmě, kdyby jako to, co vystudujete, záleželo jenom na vás a ne na tom, kde se narodíte a v jaké rodině se narodíte. Jo. Tam už je to trošku problém, prostě když to není důsledek vaší snahy jenom, ale i vašeho zázemí. Ale co je jako zajímavé, že na tom, co vystudujete, závisí ten sociální kapitál. To znamená, jaký znáte lidi z jakých profesí. Jestli znáte lékaře, právníky, finanční poradce, nebo jestli znáte jenom nějaký nízký profese, který vám potom neporadí s žádným problémem zásadně. Jo. Tak jako děti, které vystudují vysoké školy v Česku, mají výrazně vyšší sociální kapitál. Už když máte prostě střední školu bez maturity, tak máte velmi nízký sociální kapitál. A to samé platí do jisté míry pro lidský kapitál, který myslíme ICT jazykové znalosti. A čím tohle tam to daný, jo? Jako je to asi do jisté míry normální, je to efekt i té vysoké školy, ale je to posílený tím, že jako v Česku ty nerovnosti vznikají, ne, že máte jako v jedné třídě hrozně různé výsledky dětí, ale že se jako do různých škol a různých tříd rozselektují děti, kteří mají relativně podobný zázemí sociální a tím pádem jakoby toho lékaře a toho právníka ten dělník jako naposledy s ním studuje prostě v páté třídě, jo, často v Česku. Takže tím jakoby se formuje ten sociální kapitál. A lidský kapitál se potom formuje tím, že jako na odborném vzdělávání v Česku je úplně jako mizerná výuka jazyků, často, nechci úplně paušalizovat, a není ani zaměřený na takový ty všeobecné ICT dovednosti. Takže ty lidi, kteří jsou i mladí a jsou z těch škol odborných, tak mají jako velmi špatný lidský kapitál, což potom je samozřejmě ovlivňuje, i když si třeba založí firmu, jo? Že jako je to limituje v dalším rozletu, i když bych chtěl být podnikavý třeba řemesla a zkušenosti. Takže to je problém českého vzdělávání, toto formování všech těch kapitálů, tím, jak jako sortujeme ty děti, jak máme hrozně nerovnou kvalitu. No a poslední věc, úplně, kterou chci ukázat, je, že to jako má, na posledním slajdu má to jakoby svoje důsledky v tom, že to, jestli důvěřujete v demokracii, v Česku jakoby extrémně závisí na sumě těch kapitálů. To skóre 0 až 10, které jsou ty řádky, to je jakoby suma vašich sociálních, lidských, ekonomických, kulturních kapitálů, plus je tam zapojený, jestli jste zažil exekuce nebo problémy v bydlení. My tomu říkáme kvalita života, jaký index kvality života. A vidíte, jakože lidi, kteří mají ten vysokou kvalitu života, tak nějakých 60-70% říkají, že demokracie je nejlepší způsob vlády, ale někteří mají nízkou kvalitu toho života, tak to říkají v 20-25%. A tohle je vidět už na středních školách. Prostě, jo. Tohle rozdělování přístupu k demokracii, k polistopadovému režimu, k důvěře v instituce a podobně. Takže tím asi skončím, že takový ten mýtus, od té rozdělení společnosti, kterou buduje fake news a Miloš Zeman, prostě trošku zastínuje, že nám existují tyhle nerovnosti, které už to formují na střední škole, nebo po případě na druhém stupni základní škole. No. Tak to je asi všechno za mě. Myslím,